Příjemná a uvolněná atmosféra, tak by se dalo popsat přijetí českého juniorského reprezentačního lakrosového týmu na pražském magistrátu. Hráčky zde osobně uvítal primátor Zdeněk Hřib společně s radním pro sport Vítem Šimralem. Praha podporuje mnoho sportů pro různé generace, samozřejmě lakros nezůstává stranou. Tento český lakrosový tým je špičkou evropskou, patří k evropské špičce a já doufám, že teď z šampionátu v kanadském Peterborough dovezou i nějakou medaili. Naším cílem letošní sezóně je postavit silný tým a uspět na mistrovství světa. Vzhledem k tomu, že hráčky lakrosu už letos v srpnu odcestují do Kanady reprezentovat Českou republiku na mistrovství světa, nechyběla na společném setkání ani kanadská velvyslankyně. Je pro mě velmi vzrušující tu dnes být. Myslím si, že mladé ženy, které sportují, jsou perfektně připraveny pro život. U nás v Kanadě je lakros druhým nejrozšířenějším sportem se 150-letou tradicí. No, já jsem z toho nadšená, mi to přišlo úplně skvělý a jsem hrozně ráda, že nás sem takhle pozvali a myslím si, že to je jako pro ten lakros docela přínosný. Mně se to hrozně líbilo, bylo to super a jsem hrozně ráda, že jsme se do toho všichni zapojili a že se jako lakros více rozšiřuje a je to fajn. No. Bylo to rozhodně velice milé, hrozně milé nás přivítali a byla tady skvělá atmosféra. Vyfotili jsme se na balkóně, bylo to fakt výborné. Společné focení neboli selfie na balkóně nové radnice iniciovala sama kanadská velvyslankyně a hráčky se nenechali dlouho přemlouvat. Kromě zážitku ze setkání na radnici, tak mají i památku. Natálie Forsterová, Televize Praha.